Čau to lidi, já jsem Daisy a dneska to bude další video, tak čau. Určitě jste z dávnou videa věděli, že to bude povídačka. A jdeme na to. První věc, co by si udělala, kdyby si měla milou pečetálku. No, já bych udělala... Za prvý, já bych to někomu nevyměnila. Za druhý, já bych se s nima užívala. A za třetí, už nic. Co by si dělala, kdyby ti bylo 18? Za prvý by jsem nekouřila a za druhý by jsem nepila. Co by si dělala, kdyby si měla obrovský hotel? Takže bych si koupila velkou fontánu s čokoládou, pak by jsem si koupila párek v rohlíku, 1 000 000 a za třetí by jsem si koupila Nutellu. Co by si dělala, kdyby si byla nejlepší na YouTube? Bavila se fanoušky, za druhý by jsem byla ráda a za třetí vůbec nic. Čtvrtá otázka. Co by si dělala, kdyby si měla vzácnou srdce? Byl by se úplně vedle a nikomu by se mě nevyměnil. Co by si dělala, kdyby si měla všechny dogy? Oh my god. Co by si dělala? No, kdybys... počkat. Kdybys neměla nic, tak bys se asi zabila. Co by si dělala, kdyby si měla mladšího bráchu? Pořád by se mu reklamovala. Co by si dělala, kdyby si měla Nutellu? Za prvý by se s ní udělala koupel, za druhý by se s ní udělala selfie a za třetí by se ní snědla. Tyhle všechny otázky jsem tady měla a to je pro celého videa všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, či odběr, a nebo subscribe. Tak čau!